večer, vážení diváci televize Barandov. Vítejte u KAUS, u středečního oživení našeho televizního vysílání. Já jsem vám minulý týden slíbil, že se dnes budeme věnovat panu Březinovi a mafie a ztraceným milionům, sta milionům, možná miliardám. A že vám tak jako naznačím, kde jsou. Ale já jsem si říkal, že Březinovo miliony neutečou, když neutekli do dneška, tak neutečou do příští středy. Takže jsem rozhovor s jedním z těch rozhodujících činitelů a osvětlování, jak to, byly, jak to bylo s miliony pocházejících z podvodů z lihem, odsunul na příští týden. A dnes se budeme věnovat kauze, která vyplavala díky českému rozhlasu. Není to tak, že bych kopíroval věci po českém rozhlasu, ale je hrozně zajímavá. A já jsem si řekl, že otevřeme dvě kauzy na jednou. O kterou kauzu šlo? Šlo o kauzu paní Ivany Řábkové. I rozhlas CZ přišel s tím, že Ivana Řábková bývalá čelná politička. Tady ji máme. Starostka Chomutova, respektive primátorka statutárního města Chomutov, ke štěstí přišla. Ona získala třetinu firmy Real Estate ve 100 milionové hodnotě, aspoň to se tak odhaduje. Ta firma údajně podle rozhovorů s ekonomy a tak by měla mít možná hodnotu až 300 milionů korun. No. A paní politička, bývalá politička, nabyla třetinu té firmy a nějak to zapomnělo se říct. A novináři na to přišli jenom tak náhodou. A já jsem si říkal, že se budu věnovat okolnostem téhle kauzy. A jsou tak neuvěřitelné. Opravdu doporučuji, abyste od televizních obrazovek neodcházeli. Podle mého soudu, mého odhadu, vás to bude bavit, protože to je takové memento, nebo možná. Vzpomínka nad krásná 90. léta. A možná je to taky vzpomínka na budoucnost. V čem? No, v 90. letech se nějak na nějaký střed zájmu moc nehrálo. No, jestli je člověk politik a současně u toho zbohatne, no a co? To se přeci stává. No, bože, kdy to nikdo nezakazuje. Nějaké to. Pevné ohraničení, že politik žije poctivě ze svého platu a nesahá do majetku, který spravuje. Jako třeba starosta Chomutova na to se přeci moc nehrálo, zvlášť na divokém severu. No, aby jsme šli zpátky, paní Řábková byla poslankně, byla taky členkou dozorčí rady české aerolinii, ČSA. Byla tam vyslána ODS, aby dohlížela na hospodaření českých aerolinií a kritizovala Jaroslava Tvrdíka, ty svoje předchůdce ve, ve funkcích v českých aeroliních, že byli nehospodární, že utráceli, že české aerolinie nemají žádný peníze a že je přivedli cu grunt. No takhle. Je to možný, že Jaroslav Tvrdík a ty předchůdci v ČSA to přivedli cu grunt. To je možný. Dneska ČSA jak si se potýkají s problémy úplně jinými, protože nikdo nelítá letadly a tím pádem jak si nejsou žádný tržby, ale to je vedlejší věc. Ona se tím dost proslavila, jo, kritikou Jaroslava Tvrdíka, předchozího šéfa českých aeroliní. A taky se proslavila tím, že byla starostkou Chomutova starostkou Chomutova, tedy primátorkou statutárního města Chomutov, byla po Alexandru Novákovi. Tady máme Alexandra Nováka. Alexandr Novák byl starostou Chomutova od roku 1998 do roku 2002. Jo. A paní Řábková byla starostkou Chomutova, tedy primátorkou 2002 až 2010. Hm, Tadle to duo vládlo 12 eh, roku. Na tom by nebylo nic špatného, kdyby, kdyby. Kdyby ten osud zase jejich cesty nesvedl zpátky, oba dva byli z ODS, o obou dvou se říkali věci. Paní Řábková teda odešla z ODS v roce 2014 s tím, že strana Prej směřuje jinam, než ona by si představovala. Jo. No, zkrátka, tohle duo uh, Řápková. Novák vládli Chomutovu 12 let. Ale takhle, ono to vypadalo, že Řábková je ta spravedlivá a Novák je ten nespravedlivý. Jo? Protože o Novákovi se říkali věci a teď se budou říkat i o Řábkovi. Ona se teda teď nemenuje Řábková, ale jmenuje se paní Toter, Ivana Toter. A jak jsem říkal, političkou už není, protože nesouhlasí se směřováním ODS. Proč, to já nevím. Ten Novák, když dělal starostu, tak dělal starostu dobře. No jak pro koho dobře? Mimochodem, Wikipedie u toho Nováka jako zaměstnání uvádí politik a zločinec. Já myslím, že to tak jako odpovídá. Nedosti na tom. Svědectvím té doby bylo i to, že Novák byl poměrně dlouho senátorem. Skutečně on byl členem Senátu a současně starostou Chomutova, jeden z, jaksi, z nejvlivnějších lidí. Taky se o něm mluvilo jako o jednom ze severočeských kmotrů, bosů, kteří měli velmi dlouhé prsty. On mimochodem, ten Novák, je, byl německý emigrant, jo, on v 80. letech, Aleksandr Novák odešel do Německa, tam požádal o státní občanství jako emigrant a také státní občanství Německé Německa dostal, jo, to pro další vyprávění bude mít poměrně velký význam. No, abych to zkrátil. Divoká 90. léta, starostou Chomutova byl Novák, děli se věci, prodával se majetek, různé akcie, nemovitosti, hospodařilo se s městským majetkem a nikoho nějak zvlášť nepřekvapilo, že občas je potřeba něco prodat že občas je potřeba zastupitelstvu vysvětlit, že něco nepotřebujete. Třeba akcie vodárenské společnosti nebo plynárenské společnosti. To tak bylo. Třeba severočeská plynárenská, severočeská vodárenská. No tak to měly ve vlastnictví ty města, které ty firmy obhospodařovaly. No. A občas bylo potřeba říct, že takový akcie město nepotřebuje že stačí uzavřít s takovou firmou smlouvu o dodávkách vody pro občany a plynu pro občany a bude to v pořádku, A že za ty akcie by se dali dostat nějaký peníze, které by se městu hodily. Tehdy se to dělalo tak, že uh, víte, podvodníci na golfu říkají, hraju 9, hlásím sedm, píšu pět. Jo, devět úderů. To je logický. Když se prodával v tehdejší době takový městský majetek, tak to je tak, že hraju 9, hlásím 7, píšu 5. Jinými slovy, majetek měl hodnotu stovku, on se prodal za 50 a těch druhých 50 skončilo někde doma. U toho, kdo to podepisoval, no bože, se stane. No. A přesně tohle to nějak doběhlo Nováka. On vám prodal ty akcie, ty severočeský plynárenský a oránenský, nějaký německý firmě, no bože. 43 milionů skončilo nějakým omylem na jeho účtě v Rakousku. Kdyby nebylo nějak moc aktivních policajtů, tak by se nic nestalo. By to bylo v pořádku třeba 40 milionů se hodí. V Rakousku za to pořídíte pěkný domeček nebo můžete jezdit na neomezeně dlouhou dobu na hory, že jo? Než utratíte 43 40 milionů na horách, to se něco napijete rakouského piva a nakupujete permanentek, že jo? A naubitujete se v pětisti hvězdičkových hotelech. No jo, ale policajti na to přišli. Byl z toho malér. Účastnili se toho německý policajti, český policajti, no abych to zkrátil. E, uznalo se to, že to evidentně byl úplatek. Němcům se to nelíbilo, e, to je logický. E, německý peníze se nemají používat na to, aby se posílali do Rakouska, že se ze slevou e, koupí v Česku akcie, to je normální. E, českým policajtům se to nelíbilo, protože ta souvislost s tím prodejem těch akcí, všechny peníze měly dostat město Chomutov a objevivším se 43 milionů na rakouským účtěm byla zřejmá. No a Novák šel k soudu. Policie ho vyšetřila, získala všechny dokumenty. Státní zástupce v Chomutově uznal, že to je blbě. Dal to Chomutovskému soudu a Chomutovský soud začal soudit Nováka. No podívejte, teď přeci takhle uvažoval Novák. Já jsem bos všech bosů, co mě mají co soudit za blbejch tři milionů? To přeci nejde. Mně, senátora, primátora. Poh. No a soud si to řekl taky, jo. Soud Chomutově mu dal podmínku na dva roky a pokutu pět milionů. A řekl si, hele, tohle to by mohl náš pan Novák nějak jako dát, že jo. Dostal tři a 40 milionů zaplatí 5 milionů, 38 a mu zbyde a dostane dva roky podmínku. To přeci není blbej, aby to nevzal. A soudce to takhle udělal. No jo, ale Novák si řeknu, tak to teda ne. Já to poženu vejš a hnal to vejš. Odvolal se ke krajskému soudu v Ústí nad Labem a říkal si tak. Tady já mám kamarády a ty teda uviděj. Žádná podmínka pro Nováka nebude. A jak řekl, tak udělal. Podal to odvolání. No jo, ale v tom ústí už to takhle nefungovalo. Už to takhle nefungovalo. Ten soudce v ústí říkal, že je to bytomost. Ale úplně jinak, než si myslel Novák. Chudák. Soudce v ústí nad Labem myslel to, že není spravedlivý jít na dva roky na podmínku a zaplatit 5 milionů, když člověk dostal 43. Že to si člověk má odsedět. A Novák dostal 4 roky. Na tvrdo. Hrozně se mu přitížilo. Chudák, zdravotní problémy nastaly, přitížilo se mu a říkal, že do toho vězení nemůže. Tohle to se stalo v roce 2010. Jo? Že do toho vězení nemůže, že to na tom zdravotně není dobře a že by ve vězení se o něj dobře nepostarali, jako na svobodě. A dokládal tam různé posudky a tak. No, takhle. Tomu soudci došla trpělivost a v roce 2013 toho nováka sebrali a šoupli ho do vězení a tam seděl. A to se mu nelíbilo. A seděl v Litoměřicích a seděl a seděl. A říkal si, tohle to není správně. A žádal, uh, žádal litoměřický soud, protože vždycky rozhoduje soud, v jehož obvodu je ta věznice, aby ho pustili ven. A litoměřický soud říkal, že ne. Že je to lump a že bude sedět. A Novák si říkal, no tak to, tohle to nějak nemůžeme takhle nechat, že jo. A nechal se přeložit do všehrd. A ty všehrdy, e, ty patří už do okresu Chomutov a tam už rozhoduje Chomutovský soud. A to je dobrý, protože Chomutovský soud to zvážil pečlivě v propuštění Nováka a e, vyhověl mu. Teda ne, ne úplně na, na poprvý, jo. Tady se dostává do hry nový člověk této kauzy. Jmenuje se Kosán. Jo. Ten pan Kosán dělal státního zástupce v Chomutově. To víte, to je těžká věc. Dělat státního zástupce v Chomutově. To se taky znáte ze všema, kdo v tom Chomutově něco znamenají. Znáte se ze soudcema, znáte se s panem starostou, s většinou radních a taky důležitýma podnikatelema, to víte. V Chomutově každej, každý ho zná. A žít tam po desítky let a dělat tam státního zástupce, to vyžaduje určitou obratnost. Taky by vás mohli všichni nesnášet, zvláště v divokých devadesátkách. A to pan Kosán v tom zase uměl chodit. To je pan Kosán. Jo. Tak ten pan Kosán jo, sám iniciativně v roce 2015 podal návrh na propuštění Nováka e, z výkonu trestu. Jo. On e, to myslel dobře. E, on si říkal, chudák Novák já v Chomutově, taky už mám nějaký roky, ještě by mě neznesnášel Novák, tak to podal soudu sám od sebe. No ale ta soudkyně, která se jmenuje, jmenovala Chalupová, tak ta nebyla pro, jo. A tomu Novákovi, teda Kosánovi a Novákovi dohromady to schodila ze stolu, jo. Že to je brzo, že to je blbost, že 43 milionů je moc velká škoda, jo. A že by si teda měl posedit ještě díl. A ten Kosán si říkal, Hernais, to jsou věci, o, oni ho nechtějí pustit, co já budu dělat, jo? A nějak tak s chodou okolností, asi tak týden potom, co ta soudkyně Chomutovského soudu to zamítla, návrh na propuštění toho Alexandra Nováka dal eh, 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 spolek motorkářů, ne opravdu. Spolek motorkářů, který se jmenoval Griffons. jo. E, bylo to hned, jo. A s chodou okolností tu žádost na propuštění tohohle toho bohulibého spolku. Griffons, dostal na stůl jiný soudce, ne ta chalupová, která byla evidentně natvrdlá, ale soudce Novák, jo, taky Novák, Ivo Novák, jo, dostal na stůl tuhle žádost. A to máte, to máte tak, když, když ten návrh na propuštění z výkonu trestu, na to podmíneční propuštění dostane uh, soudce, tak se k tomu taky musí vyjádřit ten státní zástupce, což byl náš pan Kosán. Že jo? A ten říkal, že to je v pořádku, že by to, že by to vzal že záruka motorkářského spolku je dostatečná. Jo, 43 milionů není tolik peněz. Motorkáři jsou dobrá věc, prý se starají o ty mládež a děti a tak, a že by soud tomu měl přihlídnout. A ukázalo se, že ten Novák, ten druhý Novák, Ivo Novák, ten soudce, je rozumnější než ta Chalupová. A řekl si, jo, to je, to je fér, pustíme Nováka ven, on bude hodnej. A jak řek, tak udělal. Jo. A novinářům se to teda moc nelíbilo, jo, že to je blbý, že za 43 milionů jako z městského majetku jenom dva roky a tak. A když se tato ptali toho eh, eh, kosána, toho státního zástupce, tak řekl větu, kterou vám musím vocitovat. Do kamene tesat, jo. Výše trestu není rozhodující. Není důležité, zda dostal dva roky, čtyři nebo podmínku. Ale to, že společnost řekla, že takové jednání netoleruje a že byl vůbec postavený před soud a odsouzen. Helejte, takhle, při této logice pana Kosána je to dobrá věc. Když štípnete 43 milionů, tak není důležité, jestli dostanete podmínku nebo budete sedět. Důležitý je, že budete postavený před soud a dostanete tu podmínku. Chápete? Nechápete? Já taky. Takhle to podmínečné propuštění pana Nováka bylo takový zvláštní, protože když v dubnu rozhodne jedna soudkyně Chomutovského soudu, že z vězení nepůjde, a hned 7. května rozhodne, Jiný soudce o tom, že z vězení půjde, tak je to jako divný. Jo. Taky se to vyšetřovalo, komentovalo, říkalo se ošklivé, takové ošklivé větičky, že v té žádosti o propuštění pana Nováka z vězení bylo třeba napsáno, že spolupořádá se svým motorkářem motorkářským spolkem Neckijádu v Chomutově a podobné věci. Ale co, vem to čert, 43 milionů sem, 43 milionů tam. Takhle se to stalo a tak. Ale potíže pana Nováka neskončili. Já, já takhle, já to chci, já chci... Vykreslit osobnost pana Nováka v celé své kráse. Jo. Říkal jsem, že byl senátor, starosta. Člověk někdy něco umí a dokázal. A taky teda eh, s okolností asi docela dobrý odborník na trestní právo, protože život ho naučil. On musel. Tak. Protože potíže pana Nováka ze zákonem zdaleka neskončily. On je taky stíhán v rozkrádání eurodotací v té kauze, známý kauze Rob Severozápad. Tam údajně nehospodárně bylo vynaloženo až 14 miliard. Jo. A pan Novák je vyšetřován ze šesti trestných činů, který dohromady mohli hodit až 13 let ve vězení. Pan Novák je naštvaný. Jo. Tehdy se strašně naštval a říkal, že už ho to tady nebaví. Já to se psalo rok 2016, jo. že už ho to tady nebaví, že na to kašle. A že jde do Německa, protože je německý občan a že se tady nenechá pořád vláčet u soudu. A jak řekl, tak udělal. Odjel do Německa, tam byl, akorát, že česká policie vydala Eurozatykač, takže ho sebrali Němci. A byl devět měsíců v Německu ve vazbě, jo, co se mu asi moc nelíbilo. Jo. Tam byl devět měsíců ve vydávací vazbě. A německý soudy řešili, jestli vydají teda německý občana k Českému soudu a tak. Německý soudy nakonec zospěli k tomu, že ho teda vydají. Jo, ale až po devíti měsících. Poslali ho s eskortou německou do Prahy. Jo. Akorát, akorát tady ho. Ne, tomu nebudete věřit. Tady ho dovezli, předali ho českým policajtům a ty řekli: Jste volný. Je vyšetřována na svobodě. To je, tak Já jsem naznačoval to jméno toho státního zástupce, ale on by mě žaloval. Prostě Novák je vyšetřovaný na svobodě. Ale aby jsme si to tedy schrnuli, on nemá příliš minulost čistou. Další z kmotrů, severočeský mafie, který je taky vyšetřovaný. Mafie, si musím dávat pozor na slova. Mafie, to by snad mohlo znamenat, že tam páchali nějaké nepravosti že snad možná to tam fungovalo v tom Chomutově, jako že ruka ruku myje, že si vycházejí vstříc, či dokonce snad, že se ztrácí městský majetek, to určitě ne. Každopádně kamarád toho pana Nováka, toho kmotra, Nováka. Se jmenuje Ježek. E, a to jsou takový kamarádi, jak to říct, <laughs> kamarádi z mokrý čtvrti, nerozluční bratři, pat a mat, čuk a gek, nebo jak to říct, já nevím. Prostě postupují spolu. Taky mají spoustu firem společně, nebo jejich manželky. Třeba firmu Real Estate. E, S tou je pan Novák, Aleksandr Novák, spojovaný určitě, protože členkou představenstva, jak jsem si našel v obchodním rejstříku, je paní Novák. To není jenom tak nějaká Novák, to je manželka pana Nováka. A členkou dozorčí rady je zase paní Ješková. To není nějaká Ješková, to je manželka pana Ješka. No a tady jsme zase na začátku, co jsem říkal. V té firmě Real Estate, Real Estate, která vlastní 100 milionový majetek a má příjmy z pronájmu nemovitostí, které nakoupila a získala, a zcela evidentně ji ovládají Ježek s Novákem přes svoje manželky. No tak v ní získala ten třetinový podíl ta paní Řábková, což prasklo až tenhle ten týden. Jo? Paní Řábková je ta starostka Chomutová. No tak asi se kruh uzavřel. Dva starostové Chomutová spravujou chomutovský nemovitosti ve firmě Real Estate a jenom takovou schodou historických náhod tu firmu nevlastní město, ale dva starostové. No co? No, bože. Víte, já jsem si myslel, že v roce 2021 takovýhle věci už nejsou. Já teda budu doufat, že. To je poslední reminiscence 90. let. Jo. Ale ještě k té paní Řábkový. To je kouzelná paní. Já si pamatuju, jak ty, ty spravedlivý, to, je to spravedlivý rozhorčení v otázkách Václava Moravce, kdy čtila síru na nehospodárnou sociální demokracii, která rozkradla československý aerolinie a tak. A teď tohleto. Má společnou firmu s panem Novákem. Proti tomu nic. Jenom Víte, politici by měli mít nějaký půd sebezáchovy, ale paní Řábkovi je to asi celkem jedno. Mě by zajímalo, jestli je to taky jedno policii. A ještě jedna věc. Ona to, ten majetek nabyla přes takovou firmu, která má poetický název. Daňová kavárna. Představte si to. Daňová kavárna, takhle krásná firma. Ona vysvětlovala, že umí účetnictví a chce se teda zabývat vedením účetnictví pro svoje klienty a taky má ráda sladký a že bude v Chomutově provozovat cukrárnu. Ta firma je teda registrovaná na Praze 1, ale to nevadí. A shodou okolností, když jsem se podíval, do veřejných zdrojů. Má majetek za 26 milionů. Helejte, to musí být ale cukrárna za 26 milionů. A někdo do ní vložil 17 milionů. Ten někdo je paní Řábková. Paní Řábková musela někde vzít 17 milionů a vložit to do kapitálu té firmy. Pak taky 8 milionů korun někomu ta firma dluží. To tady nelze zjistit komu. Já bych tak jako typoval, že to možná dluží paní řápkovi. já nevím. Každopádně ta firma má teď třetinu ve firmě Real Estate pana Nováka. Já vím, že takovýhle věci se teď nemají dít. Ono to ODS podle mě škodí, ale třeba už je to poslední, doufejme, poslední reminiscence 90. let, která na ně vyplave. Protože jestli v současné době bude vyplavávat na ODS další a další takovýhle věci, tak ta ambice vyhrát volby podle mě není moc realistická. Co myslíte? No tak to bylo pro dnešek všechno. Já nebudu zabíhat do velkých podrobností. Příště to asi bude delší. K téhle kauze se budu vracet a vracet, protože jin tak nenechám být. To, co provedla paní Řábková, kdy s drzostí, teď nabide jako bývalá primátorka Chomutova třetinu ve firmě, která vlastní chomutovský nemovitosti. Mně přijde zprostěrná. Ledaže by nám ukázala, že ty peníze vydělala, těch 25 milionů vydělala, zdanila a za ně si koupila tu podíl v té firmě. A ještě nám vysvětlila, že pana Nováka skoro vůbec nezná a že to byla dobrá obchodní příležitost a všechny tyhle ty řeči. Ale to se, to se asi nestane. Tak zase příští týden.